se vyvinul v pravěký opic. Podobě letové začal konečně jít. Chvíli trvalo, než uměl příma stát. A ještě díl, než začal mluvit čistý psát. Prostě je Evropa, tady my žijeme, vedle je Asie a odtud už necelý 500 míl je letem si za malou chvíli dostaneme se až naším protivnesům do Austrálie. Potom je Afrika, pod ní Antarktida, přes jižní oceán a po něm je necelý 500 míl parníkem za malou chvíli dojedem přes jich až na sever Ameriky, kde se prý nejlépe žije. Tak to bylo kdysi hodně dávno. Teď to je Venčidová, která bude blíže. Dřív se válčilo mnohem víc než lid dnes. A ten, kdo vyhrál na dobité území vles, jednou bojovali i dlouhých 100 let. Na poli se utkali syn, otec i dět. Prostřed je Evropa, tady my žijeme, vedle je Asie a odtud už necelých 500 míl letecky za malou chvíli dostaneme se až naším protivnesům do Austrálie. Potom je Afrika, pod ní Antarktida, přes jižní oceán a pod něm je necelých 500 míl parníkem za malou chvíli dojedem přes jich až na sever Ameriky, kde se prý nejlépe žije. No a teď vám dáme, jak to je nyní, a doufejme, že to taky zůstane do budoucna. Nyní jsme tak moudří, že létáme i do vesmíru, avšak čím víc vynalézáme, zvětšujeme ozonovou díru. Proto važme si mála, nepustošme zemi víc, ať nemusí začíná zas podobit. Prostřed je Evropa, tady my žijeme, vedle je Asie a odtud už necelých 500 míl letecky za malou chvíli dostaneme se až naším protivnesům do Austrálie. Potom je Afrika, pod ní Antarktida, přes jižní oceán a pod něm je necelých 500 míl parníkem za malou chvíli dojede přes jich až na sever Ameriky, kde se prý nejlépe žije. A tak, to bylo podle nás. Děkujeme za potlesk.